Dámy a pánové, vás všechny zdravím u třetí části hledání zbroje školy medvěda. Dnešní a zároveň poslední epizodce si najdeme vylepšení výstroje školy medvěda čtvrtou část, čili mistrovskou, což znamená jak kdyby pátý hledání v pořadí, nebo pátá část pořadí, ale vylepšení je to část čtvrtá. Tahle epizodka bude velice krátká, páč máme tu jenom tři lokace, na kterých se tohle ty nákresy na zbroje nachází a pátá část už není vylepšení, takže jenom tři lokace. No, první půjdeme hledat medvědí ocelový meč mistrovský a doporučená úroveň na hledání je level 34. My se momentálně nacházíme ve Větvicích, ve Velenu a tady tato zbroj by se měla nacházet v této jeskyni. Takže myslím si, že se tam můžeme společně vydat. Já si zavolám naši Nilfgaardskou klepnu a můžeme se tam vydat. Větvice je jedna z vesnic, do kterých se podíváte ve hře jako první, co se týče Velenu. A plníte tu, myslím, hnedka první zaklínačskou zakázku, co se ve Velenu nachází, což jest srdce z divoké. A tam vlastně hantíte toho vlkodlaka. A tenhle ten vlkodlak mi dal vždycky nejvíc zabrat. Než jsem se teda naučil trochu toho zaklínače hrát. A my jsme vyjeli na špatnou stranu, no teďka už naštěstí jedeme dobře. A jsem zvědavý na tu jeskyni, no, která to bude. Ale, nekři. Tak si trochu zabojujeme. Ono přece jenom v dnešní epizodě si můžeme dovolit tady si bojovat a dělat tyhle ty kravinky. Protože tahle epizoda bude opravdu krátká. Tak jo. Půjdeme do té jeskyně. Já už jsem v ní byl, protože mám odhalenou, ale jestli jsem to zebral, to fakt netuším. To opravdu netuším. Takže uvidíme. No. Není tohle to dokonce ta jeskyně s tím vlkodlakem, ty vole. Prohledat perla. Perly jsou drahý, nice. Jednu mi si mají za stovku prodáte. Tady něco? Snílé maso. Fuj. Snílé maso neberem. Tak a ve které truhličandě se nám to nachází? Tadyma jsme sem přišli, předpokládám, nebo ne? Jo, tadyma jsme sem přišli, tady mi to vede ven. Což je blbost, aby jsme tam šli samozřejmě. Tady nic. Ok, tak pojďme si to projít ještě trochu víc. Protože já tady tu truhlu nevidím. Ukáž, že by to byla ona. To je. Ne. Já se pravděpodobně budu muset podívat na návodisko, protože já nevím, jestli jsem to fakt už zebral nebo nezebral. A bloudit se mi tu nechce. Takže jo, já se podívám a uvidíme. Jo, ono je to tadlensta. Ona by to měla být tadlensta ta zhnilá. Ukažte. Přesně tahle by to měla být, ale já už to mám očividně zebrané. Takže je to tadle truhla, ale já už jsem to zebral v tom questu srdce divoké pravděpodobně. A to jako sorry, ale nemám si to šanci pamatovat, páč. Páč tady ten quest děláte někdy na začátku hry. Tudíž sorry, že jsem si to nepamatoval, ale máte to tady přesně, kde se to nachází, takže tak. No a co my dalšího budeme hledat? Další budeme hledat mistrovskou medvědí zbroj, boty, kalhoty, pěstnice a zbroj. OK, uvidíme se na místě. Tak dámy a pánové, ještě teda nejsme na místě, já se omlouvám za menší dezinformaci.
ona to asi z největší pravděpodobností, tohle není ta jeskyně z toho questu Srdce divoké. Je to nějaká jiná, protože ono na vrcholku nad tou jeskyní z toho questu Srdce divoké byla jak kdyby chalupa, nebo chajda, říkejte si tomu jak chcete. A tady na tohle s tou jeskyněnou není, takže já jsem si pravděpodobně zebral v nějakým otazníčku, jo. Když jsem hanil ty otazníčky, tak jsem si to pravděpodobně narazil na tuhle tu jeskyni a zabral jsem to. A není to ta jeskyně z toho questu, sorry za to. Sorry za to, že jsem to řekl takhle špatně. A já ani nevím ty vole, kde ta real jeskyně je. Ale tož ty vole, měla by to být ona, ale není. Nevím, ta chatrč tady není, takže to ta jeskyně být nemůže. Takže tak, no nic, neřešme to, lokaci víte, takže se uvidíme u další lokace, kde budeme hledat tu zbroj. Tak dámy a pánové, nacházíme se tu u prastarého dubu, ale já se tady jdu rychle do prdele, protože tyhle ty zvuky mě absolutně nezajímají. Stoupnu si tady. My teďka se nacházíme teda u prastarého dubu a jedeme semhle a vezmeme to tady po téhle cestičce, protože tady přes tu hůru bychom nějak pravděpodobně nevyšplhali. A co se týče, ještě se vrátím k tamté jeskyni, u předešlé lokace, tak už jsem si uvědomil, u jakýho questu to je. Ono to není to Srdce divoké, ale tohle je hlavní quest. Tohle je hlavní quest, kdy vy vlastně jdete tady k tomu druidovi, že? A on vás pošle hledat tu jeho kozu, co se jmenuje princezna. A ona se zatoulá tady k té jeskyni, kde je vlastně u ní ten medvěd. Tak to je ta jeskyně, není to ta jeskyně z toho questu Srdce divoké. Takže už jsme si to ujasnili a jdeme hledat. Tak já pojedu celou dobu po cestě, protože myslím si, že se nevyplatí to vážně brát vzdušnou čarou, páč by jsme, tady samozřejmě vlci nás budou otravovat, páč by jsme si myslím tam nevyjeli, jo, jinou cestou než normálně klasickou, takže tady máme dokonce dost cestí, nice, to je super. Takže jdeme klasicky po cestě prostě. Ono vidíte, je to hora jak kráva. Já si tady asi pojedu přes mapu, abych věděl přesně tu lokaci. Po cestě bychom mohli vzít i tenhle ten otazník, když už tam jedem. Ukáž, teďka doufám jdu správně. Jo. Ty vole, tady snad bude ještě nějaký vlkodlak nebo něco, protože tady nějak moc vlků se mi zdá. Zdá se mi, že tady je nějak moc vlků, takže tady bude ještě nějaký vlkodláček nebo něco. Tady to vypadá na ruiny nějakého starého hradu. Co vy na to? Tady máme teda první otazník a já si myslím, že by nebylo od věci se tam podívat. Hlídaný poklad. Dobře. Ale vyverna. Tu zajebem. Dobré. Tak, a co tady máme? Rukopis. Nejsem přetížený. Výborně. Protože já samozřejmě línej kokot jsem nebyl schopný si od předešlé epizody prodat ty věci. Tempo. A teďka už teda tam, kam potřebujeme. Ty vole, co tady dělá Kiklop? Ti by měli být na Skellige. Hochu, co tady děláš? Ty ses tady zatoulal. Kámo, kde ses tu vzal? A už mám zase rozbitý meč, ty vole. Na tebe asi spíš Igni využiju, co? A měl bych se začít víc vyhýbat. Dobré. Tak, máme po něm. Opravíme si to mečando. Hop. Tak, schovej ten meč. Nabitý úlomek.
Ten by se mohl hodit tady k něčemu. Jítřenka, no, už jsme přetížení. Už jsme přetížení, takže něco budu muset vyhodit. 4 kilča, 1200, 500, ale spíš tady ty rukavice a to ty kokotiny bych vyhodil. Rukavice jsou přece jenom víc k hovnu než klasické ty, než klasické meče, že? No, tady asi pěkný hovno. Geralt, ten nesekl se z mytu, že ne? To je... Co to sakra? Geralte! Rolní! Hej. Dobré. Už pořádku? Tam už nepolezem, dobré. Tak, a já si myslím, že my se budeme muset dostat nějak tady do té věže. Tady máme teda ty nákresy. A to byl jako ten poklad, ty nákresy, jo? Pokud to dobře chápu. Aha, tak jo. Tak dobrý. Můžeme si dokonce nabrousit meče. Tak dobrý, ten poklad byly ty nákresy. No, Kyklope, odpočívej v pokoji. A nám se tu nahodila rovnou i značka, takže tady s tady bude jednodušší cestovat a já vám to ani stříhat pravděpodobně nebudu. Vydáme se hledat teďka medvědí stříbrný meč mistrovský a už je to poslední věc, kterou hledáme, takže opravdu velice krátké videjko. A my se musíme dostat kde? Cesta na Lysou horu, jo? OK. Tak cesta na Lysou horu. Která se nachází... Kde pak se nachází cesta na Lysou horu? Tohle to bude trochu trapas, že se nevyznám v mapě, ty vole. No, na ledovcovou jeskyni nejdeme. Cesta vyselců. Potřebuju rozcestníky. A to mě bude akorát takhle tak posunovat. Mhm. Já jsem myslel, že mi to ukáže na mapě jenom ty rozcestníky a pak nebudu muset to takhle hledat. Ale očividně mě to poslalo pěkně do prdele. A já už vím, kde to je. Cesta na Lysou horu zde. A my se musíme dostat konkrétně tady k tomu otazníčku, který si pravděpodobně hnedka vezneme, asi co? Počkej, proč já nemůžu? Jo, protože já jsem nešel kokot k tomu. Tak, teďka. Cesta na Lysou. Však my jsme od toho, ty vole, kousíček. OK. Tak jo, v rychlosti se tam portneme. A jedeme tam. Nebo běžíme. Protože ono přece jenom, ty vole, tady přes ty hory. Nevím, jak to vyjít. Jestli to nebude bezpečnější přejít a tady asi přeplavat? Jo, přeplavím to. Dáme si pyrožek. Zavoláme si klepnu. A jedeme. Tady už na mě zase stádo nekrů čumí, ale na to já kašlu. Já si jedu k vyznačenému místu. Trňácí topivci nebo utopenci. Topivci. Tak si s něma zabojujem. Dobré. A jsme teda tady na místě. A já si tipnu, že to bude někde tady. Ne. Zapálíme aspoň táboráček. Když už. Ale tohle mi možná trochu bude dělat problém, protože... Jako my jsme na místě, ale je tu pěkný hovno. Každopádně tady by někde blízko měl být otazník. Co? Jo, ne tady. Tak zkusme plout tady na ten ostrov a tady je hnízdo příšer. OK, tak to si vypálíme. Jo, a tady je ta truhla na tom ostrově, ale ještě se mi tady vynořilo pár parchantů.
Hoši. Vůbec mě s tím neserte. Zničíme hnízdo příšer, mrdem si tam nějaký to petardos. Dobré, vylezou z toho ještě parchanti? Ne, už nelezou. Tak to lootnem. No, myslím si, že mušle by se nám mohla hodit. To pivčí jazyk ani ne. Ale tak co, už vezmem to všechno, sakra, vždy to nic neváží. A nákres medvědí, stříbrný vežnistrovský, ty parchante chcípni. A mě, dámy a pánové, no vlastně ještě se loučit nebudeme. Já vám ještě ukážu pěkně, jak tady půjdu prodat ty věci. Vítr kvílí, Geralte, ano, to máš pravdu. Vydáme se zpátky asi na tu Lysou horu, co je na to? Vydáme se zpátky na tu Lysou horu. Tady pěknou. S nádherným stromem, ty vole. S nádherným stromem. Tady to přeplavu přímo k tomu rozcestníku. A půjdeme si ještě prodat ty věci. Ať tahle epizoda nemá ty vole 10 minut jenom. I když já vím, že pravděpodobně vy byste byli nejradši, kdyby to mělo 3 minuty a... jenom bych vám tam ukázal ty lokace a čauvec, ale já jsem se rozhodl, že to budeme dělat takhle zajímavější. No od té doby, co jsme zajebali ty ježíba, by to tady pěkně chátrá, bych řekl. Vylez. A půjdeme do Novigradu. Ne, já bych možná šel do Vranohradu, protože ve Vranohradu ona má víc peněz, ta Borina. Ona má víc peněz, ale zase u ní ty meče prodám levněji. Ale má víc peněz, takže jí to tam hodím a čau, sice za menší peníze, ale nebudu muset potom cestovat jako kot. Kdežto když bych šel do toho Novigradu, tak to tam týpkovi prodám, ale on má u sebe jenom 2000, takže bych mu hodil 2 meče a nic by z toho nebylo. Tudíž se podíváme tady za tou Borinou. Čauec. Jdeme. No, té doby, co je baron na cestách, tak ty vole, je to tady takový smutný. Mohl by se už vrátit. Tak, Joana, jo, jdeme za Joanou. No, ahoj, rád jsem tě viděl, potřeboval bych vyrobit zbroj, ne, potřebuju něco nabídnout. Co máš na zpředáš? Vidíte, ona má 11 000. Takže tohle to ti všecko prodám. Nic z toho opravdu nepotřebujem, takže ber. Jenom co ti hrdlo ráčí. Hop. A já bych si ještě od tebe s dovolením koupil, máš 7 na opravu? Jo, zbrojské nářadí. Takže to bereme všechno. Za 110. Super. Víc nic od tebe nebo ještě tu perlu bych ti mohl prodat, to je pravda. Dobrý, tady tyhle ty materiály se nechávám. A ještě bych od tebe potřeboval, holka. Proč s tím nemůžu hýbat? Proč to mám jenom obchod? Ty vole, to by mělo jít s tím hýbat a mělo by jít ty vole si od ní ještě opravit zbroj. Obchod, jo, opravy, super. Opravit vybavené. Tak. Medvědí boty tu máme, no vidíte. Kočičí boty, už nám zbývá jenom tak griffý zbroj. Takže dámy a páni, já se tady s váma teda dneska rozloučím. Od zítřka už budeme hledat ne medvědí, ale griffý zbroj. Tam vám od začátku zase všecko vysvětlím, protože když by se někdo díval na tu griffý zbroj a nedíval by se třeba na ostatní ty zbroje, tak je to asi rozumný to vysvětlit, ale to je jedno. Já doufám, že se vám hledání zbroje líbilo, medvědí. Máme tu už vlčí zbroj, kočičí, teďka nám přibyla medvědí a od zítřka začne vycházet griffý.
A pak další hledání zbrojí bude až v datadisku o víně a krvi. A tam to hledání těch zbrojí je ještě kratší, takže tam to bude udělaný, nevím jak to tam bude udělaný, ale pravděpodobně tam ty videa budou ještě kratší, anebo to všecko šoupnu do jednoho videa. To uvidíme. Od zítřka teda Griffy zbroj, já budu moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu taky moc rád, když se podívat teda moje ostatní videjka. Já doufám, že se vám líbila tady tato série hledání medvědí zbroje. A jo, díky, že jste sledovali. Zatím, starec.